Na brankáři čekalo na samotném kempu hned několik novinek a vylepšení oproti minulým ročníkům, ty osvědčené věci z let minulých byly samozřejmě v programu kempu ponechány. Rodiče tak mohli sledovat například dění na soustředění živě prostřednictvím internetových stránek Akademie a tuto možnost využívali již druhým rokem opravdu hojně. Vždyť stránky Camp Online schlédlo během týdne téměř 1500 unikátních návštěvníků, kteří bedlivě sledovali nové fotografie z daného dne, včetně textového komentáře a dalších informací ze samotného průběhu kempu. Na brankáře čekala po příjezdu také zajímavá novinka v podobě speciálního pitného režimu od společnosti Fontana, jež se stala partnerem kempu pro rok 2009. Další z nových partnerů, společnost Tribok, připravila pro brankáře v dějišti konání soustředění jedinečnou prezentaci nových modelů výstroje pro sezónu 2009-2010 a zároveň představila úzkou spolupráci s Goalie Academy International. Společnost Tribok Czech Republic, která spadá pod křídla koncernu Adidas Group, spolupracuje na našem území úzce pouze se dvěma projekty. Tím prvním je česká hokejová reprezentace a druhým subjektem právě nově od roku 2009 Goalie Academy International. I díky této vzájemné spolupráci získali všichni brankáři kempu hodnotné ceny od společnosti Tribok, ti nejlepší byli pak odměněni speciálními cenami od tohoto největšího světového výrobce brankářského vybavení. Další novinky poznali brankáři hned při slavnostním zahájení kempu na ledě. Byly jim totiž představeny nové tváře, které rozšířily trenérský tým největší brankářské akademie ve střední Evropě. Tou první a zřejmě nejvýznamnější trenérskou osobností hned po Jiřím Holečkovi je určitě Aleš Adamec, kterého můžeme zcela jistě zařadit mezi nejzkušenější trenéry brankářů v České republice. Tento zkušený kouč vedl přes 20 let brankářskou komisi Českého svazu ledního hokeje, 12 let byl trenérem brankářů u české reprezentace, jeho rukama prošli brankáři jako Milan Hnilička, Tomáš Vokoun, ale také Dominik Hašek anebo Lukáš Mensator, kterého trénoval dlouhých 7 sezon v Karlových Varech. V roce 2009 vyslyšel nabídku na trénování na Goalie Academy International a stal se tak právoplatným členem už tak širokého trenérského týmu Akademie. Byl jsem tady pozván, byl jsem přizván a jsem rád, že jsem se dostavil na ten kemp, je to opravdu famózní vidět tolik malých brankařů, nadějných golmanů na jedné akci. To žádné předcházející sezóně ani v celém působení na brankářské komisi takové počtu a takové hojnosti brankařů nebylo. Druhým novicem mezi trenéry Goalie Academy International byl Filip Luňák. V současné době prvoligový brankář Hradce Králové, který se umístil v minulé sezóně celkově na třetím místě v kanadském bodování všech brankářů první ligy. Tak já bych chtěl říct v téhle škole, že to je výborná věc pro mladý golmany. Máš se tady spoustu co naučit od pana Holečka, od jiných trenérů, který mají obrovské zkušenosti s práci s mládeží. A rozhodně tahle věc je důležitá pro jejich další vývoj v kariéře. Posunou se někam dál, prostě naučí se nové věci. Samozřejmě je to ještě další věc, že jsou tady v kolektivu týden, jsou tady s ostatníma golmana, můžou se poměřit, porovnat, jak kdo na tom je a to by jim mělo pomoci v další práci v klubech. No. Třetím nováčkem v trenérském týmu byl pak mladý slovinský reprezentační brankář Peter Skrabelio. Ten prošel všemi mládežnickými slovinskými reprezentačními celky, zkušenosti sbíral i během svého působení v Zámoří, kde strávil celou sezónu v týmu New Jersey Kings. V minulém roce působil v celku HK Akrony Jesenice, který hraje nejvyšší rakouskou soutěž jako druhý brankář. It was good camp, good training. The people there were really happy to have this camp in Slovenia. And so I talked to Višnjak about the camp. And so I came here and I think it's the best camp I ever saw. I have been in a lot of campuses all over the world. I have been in US, Sweden, Russia and everywhere. But this is, I think, the best camp I ever saw. The best coaches, everything is great here. They have good staff and it's good organization here. I na šestý ročník Goalie Academy International dorazil ze Slovenska trenér Rok Pekolil, který měl na starosti společně s Honzou Rumlem přípravu brankářů na suchu. Rok v roce 2009 připravoval jako osobní trenér nejúspěšnějšího slovinského cyklistu Jure Robiče
Na nejtěžší cyklistický závod na světě, závod napříč Amerikou, známý pod názvem RAM, který tento slovinský cyklista již 4x vyhrál. Rok je i nadále osobním kondičním trenérem největší slovinské hokejové hvězdy Anže Kopitara, který patří v posledních 3 sezónách mezi největší opory týmu Los Angeles Kings v NHL, letního kempu Goalie Academy International, se zúčastnil již podruhé za sebou. I was skeptic about my knowledge, but then I decided to come. The first year it was very good, but this year was the best, and I hope that I can come next year too, because not just that I work here, I learned a lot. And I met very good people, very good friends, and I will miss them. Veliké povzbuzení do dalších dní tréninku a také veliký zážitek čekala na brankáře hned první den kempu. Patron akademie, loňský mistr české extraligy a český reprezentant v jedné osobě, Lukáš Mensator. Zúčastnil se osobně všech dopoledních tréninků na ledě, s brankáři si vyměnil hned několik postřehů ohledně brankářského řemesla. Kluci se tak mohli poučit a využít rad bez pochyby největšího českého brankářského talentu současnosti. Tak určitě někteří kluci jsou na tom hodně dobře, kteří je vidět, že začínají, ale já si myslím, že postupem času se do toho každý dostane a nejdůležitější je, aby je to bavilo. To si myslím, že je ta nejdůležitější věc. Každý brankář měl navíc jedinečnou možnost vyfotografovat se osobně s Lukášem Mensatorem a Jiřím Holečkem a ještě mít na své hrudi medaili pro mistra české extraligy, kterou Lukáš každému brankáři zapůjčil. Odpoledne byla na programu společná beseda všech brankářů s Lukášem a Jiřím Holečkem, jedním z nejlepších brankářů české historie, který je zároveň šéf-trenérem na Goalie Academy International. Původně měla trvat necelých 45 minut, nakonec se ale protáhla na bezmála hodinu a půl dlouhý maraton nepřeberného množství otázek mladých brankářů směrem k Lukášovi a Jiřímu Holečkovi. Lukáš společně s největší českou brankářskou hokejovou legendou na všechna dopodrobna odpověděl, nakonec oba podepsali brankářům své kartičky, včetně ostatních suvenýrů. Doufám, že se od něj něco naučíme, on má spoustu zkušeností jak z extraligy, tak z toho nároďáku vlastně. No tak určitě je to dobrý, protože by nás tady mohl ještě něco víc přiučit, no. Tak dobrý, je to můj fanoušek, tak teda já jsem jeho fanoušek. Tak to určitě jsem spokojen, že tady s náma může být a prostě jsem rád, že si udělal čas.